Tak, a začneme jako včera, jo? Krabice. Teď hledáme klíče. Teď ping-pongové podání. A jedeme na koni. Klapem brouky. A volejbalové podání. Motorová pila. Pistolník. A zpátky. A lano doprava. Lano doleva. A teď nový. Krájíme kebab. Lidský psací stroj. A heve. Odstřelovač. Haka. Mám vodu v pupu. Na druhou. A driblujem. Tak, tím jsme si vyzkoušeli všechny pohyby a teďka nám Pepča pustí jinou písničku a každý si zatancuje, co bude chtít a tancuje jako jí okolo tady a dělá si, co chce, jo? Střídá to vždycky po chvilce, tak jak jsme to jeli. Tak jedem. Všichni, každý si vybere jakýkoliv pohyb z těch, co jsme si teďka projeli. Napíšem, psací stroj.
Zahrajíme si kebab. A teď si na oslavu zahrajeme ping-pong. Ping-pong vás nebaví, protože jsem nejlepší, tak volejbal. Nakonec to zavřem do krabice. Dobrý.